Ahoj, vítám vás opět při otvírání, tentokrát UFC karet. Připravil jsem si Blaster box od Selectu, od Panini 2022, kde nás čeká 6 balíčků po 4 kartách. Je to teďka nový Blaster box. S tím jsem chtěl i ukázat, že mě přišla už tato karta, která se předobjednávala po tom, co Jirka získal titul and new. Karta byla vydána v poměru 467 kopie, že jedna of 467, že parádní karta. Myslím, že je to jeho první karta vlastně s pásem, takže první karta šampiona, takže parádní karta do sbírky, si myslím, že tam mě přišla společně s Blasterboxem. Sám jsem si už chtěl chvíli ho otevřít, takže já myslím, že můžeme pomaličku na to. V tom Blasteru se dají hledat i, když budeme mít štěstí, nějaká podpisovka. Samozřejmě hledáme ruky karty Pimbleta Pédyho, takže můžeme jít asi pomaličku na to. Můžeme se tady ještě podívat, co to může obsahovat. Tady by mělo být nějaké doplnění. Tak, jdeme na to. Říkám, čeká nás 6 balíčků po 4 kartách, takže toho nebude moc. Ale karty jsou to nádherný. Jak jsem říkal, můžeme mít štěstí i klidně na podpisovku z Blasteru, jsem to zažil, viděl. Takže Blaster prázdnej, naši 6 karet, zamícháme si to jak naším dobrým zvykem. Tak, zkoušku si dáme tady. Tak, jdeme na to. První balíček, balíčky teda vypadají takhle. Já by tam je vždycky každý minimálně jedna speciální karta. Jdeme na to, říkám, karty. Jsou to prostě selekty, který vypadá. Ruky karta, je to Umar Nurmagomedov. To možná, že myslím, že bratr, jsou si úplně teďka jistý. Možná nějaká rodina to bude. Takže moje karty vypadá úplně parádně. Máme ruky, tady máme Kevin Gastelum, Brandon Moreno, a na bantamu Karol Rosa, ruky, a tohle je ta, řekl bych, rainbow. Pěkný. Tak, můžeme na druhý balíček. Tak. Kamzat Chimaev. Bilal Muhammad. A tady máme Anthony Smith. Pěkná karta. A pod ním máme Robert Whittaker. Anthony Smith, pěkná karta. Premier level. Pěkná, moc pěkná karta. Říkám, ty karty bude moc pěkně. Moc nádherně. Velice se mi to líbí. Tak, jdeme na další balíček. Tak. Nate Diaz, vždycky potěší, čeká ho opravdu poslední zápas UFC. Tady máme Daniela Cormiera. Taky legendu. Manon Fiorot, ruky. A tady máme Karl Rosa na té Prism. Jdeme ruky, jdeme už na to. Hezky, jak máme od jedné dvě verze. Tak, co tu máme dál? Alexa Perez. Thalia Santos na ruky. Tak, Jared Cannonier. A tady je Charles Oliveira. Jak by řekl, na nějaké té rainbow. Tak, ještě dva balíčky. Tak. Dan Hooker. Thiago Moises. Ruky. Tady máme Cyril Gagné. Heavyweight. A
Aljamain Sterling. Reason. Pěkná karta. Ach, ty karty vypadají moc pěkně. No a teda poslední balíček. Uvidíme, co nás tam bude čekat. Zatím to nevypadalo na nějakou pecku. A to ještě neznamená, že v poslední balíčku se nebudeme překvapení. Casey O'Neill. Shane Strickland. André Muniz. A poslední karta. Kane Velasquez. Numbers. Knockdown 3. Taky legenda UFC. Moc pěkná karta. Parádní karta. No. Karty se mi strašně líbí. Karty jsou úplně parádní. Půjde fakt nádherně. Moc pěkný karty. Možná netrefili jsme nějakou velkou petelici, ale já myslím, že opravdu některé karty můžou mít hodnotu i později, ale vypadá to moc pěkně ty karty. Vlastně se mi to líbí. Myslím, že ten blástřík je taková rozumná varianta, když člověk potřebuje chce nějaký karty si otevřít. To je dobrá varianta, ty hobbyboxy a tyhle jsou velice drahý, ale tohle si myslím, že není špatná varianta. Vždycky ty nádherné karty fakt vypadají moc pěkně. Takže s tímto se s vámi zase loučíme, zase příště při nějakém dalším otvírání. Mějte se. Ahoj.